To je druhá část muffinu. A takže dopadlo to podle mě dobré. Takto. Teraz to půjde do truby. Je tu slunko. Ještě nechápeme. No dobré, tak už máme chvilku zápilu. A máte Nelku, našu pomocničku jedárku. Která koštuje. Ale co nejba koštuje. No. Muffinky už jsou v trubě, tady. Tu jsou. Jsou tam pěkně poskludané. Doufám, že se nám podarí. Tu máte sapku, tu máte muffinky v trube a tu máte mě. A tu máte její prdel. Divné troška. Takže uvidíme se, jaké to bude. Musí být 18:54. A tu máte Nelku. Povedz ahoj. Povedz ahoj. No. Ahoj. No, povedz sama. Ty jsi zlá. Sabina neví vyprávět. Povedz ahoj. Povedz ahoj. Nech ten váleček, potom se všade všecko válí. Všade co a potom nemůžeme nic najít. Nemůžeme nic najít. Budeme sadit hony. Takže už se to rysuje. Můžeš ještě pít hlavně? Vidíte tady tento? Takto? Tak ten je můj, ten největší, co tam je. Ten vám potom ukážu, To je tam ještě druhý největší. Ano. To bude můj. To je tento. Tady tento je můj zas, tady tento. A já mám ten? Máš ten poslední tam. Ano. Ne, sebe druhý největší je tam úplně vzadu, tam. Já si ho zaberu. Lebo je tu... Takže to je naša, ten takže červený. to je naša večera a raňajky. A ještě půjdeme odnést moje děti. Ano, a ještě pojďme. Já budu mít ten. Ticho, buď. Takže to budeme mít večeru a i raňajky, potom půjdeme odnést sapky na tetě, ochutná Nelka, ochutná a její mamka. Takže už to je pěkně voní. To je taká pěkná vůně. Pozor. Je to presvítají kačky. Tak to můžete vidět. Není otoca? Otoca. Postav se otoca. Otoca. Vidíte? Co je? Takže vypadá to, že už to bylo. Tak to vidíte. Vyzerá to velmi chutně. Dobré. Takže zatím čau. Když to bude naservírované, alebo prostě už někde na nějaké tácke, tak se vám ozveme. Ahoj. Takže už za chvilku to... Ježišmarja, jak vypadá. To jsem se ani nešla. Takže už jsme to vyťahli. Vyzerá to takto. Jsme dobré kuchtičky. Čekajte. Tak to pěkně to vyzerá. To je ten pěkný. Tento je můj, To tento. jsou muffinky. Tento. No.
No už to je. A tento vyzerá velmi pěkně. Tento. Nebo je velmi A tady pěkně. ten. Ano, a tento vyzerá taky kulatý. Já nehač to půjde. A ty jest. No, takže to by bylo teda všechno. Nebůche, babka spí. Takže Za babka spí, neočula. jsou to sa trošku. Takže zatím čauko. No, takže ty muffinky Ještě to trochu pálí, nechaj to Nelo, ještě to trochu pálí ze spodu. pěkně vyzerají. Já budu jak tento. Dobré. Pomůžu sa. Ti budu podávat. Takže ako som už Ja povedala, budu tento je mít môj, taký veľmi. No, ne. Najpekne voní. Také sú, podľa mňa sú veľmi A dobré. určitě jsou je chutné, protože je to často bude. Áno, už sú chrumkavé. Hodně čokolády. Paliťaka. Ale to, že jako, že jsme to robili prvýkrát, tak to Ano. bylo celkem dobré, ne? Ináč takto vám chcem povedať. Robíme to prvýkrát, takže nemáme s tým skúsenosti. Ale na to, že sme to robili prvýkrát, tak to dopadlo veľmi super. Jeden. Mne sa páči tento, lebo tento je taký Otevřeme si restauraci, kde budeme prodávat specialitu muffin. jak ty one dvě socky. Kysak 11. Že? Ano. A on tam s tým má Specialita muffin. Okoště. 18. 19. jeden jeden muffin zadarmo. 11. Tak koštný muffin. 11. A ostatné zase. Aj, tak to byla pěkná fotka. 2. 1. 3. Dobré. 1. To dáme Nelly. 1. Nelly, Nelo, počkej, ještě ne. Dobré, takže my se s vámi Tento ti necháme loučíme. tu, aby ti vyšlo. A loučíme se s vámi aj s týmito dobrůvodkami. Aj se Sapkou. A takže děkujeme, že jste pozreli toto video. Počkej, co to ještě? A takže jsme velmi šťastní, že jste pozreli toto video. Doufám, že se vám bude páčit. Buď dáte like, dislike, koment alebo odber. Ale fakt ďakujem za pozrietie. Ahoj.